Tady Korejmák, vítám vás u dalšího videa a dnes to bude vyhodnocení soutěže ke 4000 odběratelů, a ke které jste mi posílali své práce na téma oduševnělá příroda. A na začátek bych vám chtěla opravdu moc poděkovat, opravdu mě potěšilo, kolik příspěvků se mi sešlo, v jaké kvalitě se mi sešly a že jsem opravdu většinu z vás mohla do toho slosování zařadit. A také, že jste pojali toto téma v různých stylech, že mi přišly básně, že mi přišly písně a že mi přišly třeba texty, ke kterým byla doprovodná hudba dodaná, že jsem si mohla jakoby nastavit tu atmosféru ještě úžasně k tomu. A, takže vám opravdu chci moc poděkovat za vaši kreativitu, za vaše nápady a za to, jak oduševnělou přírodu vnímáte. Bylo to velice obohacující a samozřejmě bylo velmi těžké vybrat text, který dostává stane tento balíček naplněný úžasnými a čarodějnickými a přírodě milými prvky a pomůckami. A proto jsem se nakonec rozhodla, že absolutní vítěz tedy získá tuto krabičku, ale že jednoho z losovaných vlastně nebudu losovat. Původně jsem chtěla losovat 3 lidi tady z mé čepice, kteří dostanou ode mě jeden z kurzů, ale rozhodla jsem se, že budu losovat jenom 2 a že jednomu z vás to dám jednoduše, jednomu z vás věnuji svůj kurz nebo svoji školu podle vlastního výběru. A ten text vám asi přečtu a myslím si, že autor se pozná a poté tedy přistoupíme k losování a nakonec na závěr vám představím absolutního vítěze této soutěže. A takže tedy kurz ode mě získává následující text. Oduševnělá příroda. Filozofie živé přírody v dějinách lidského myšlení. Motto. Příroda dokáže zázraky, o kterých si magie může nechat jen zdát. Již od počátku své existence si člověk uvědomoval, že jeho existenci přesahují síly přírody, kterým je dán na pospas. Člověk toužil tyto síly pochopit a získat jejich přízeň. Vysvětlení měl člověku poskytnout mýtus. Profesor Jan Patočka nazývá mýty polosnem mysli, což znamená, že stejně jako sen odráží mýtus základní pravdy o původu člověka a jeho místu na světě. Stejně jako sen však mýtus hovoří jazykem symbolů a narážek. Podle nejznámějšího řeckého mýtu o stvoření světa byla na počátku bohyně Gaia, v podstatě samotná příroda, nadaná vlastní inteligencí a věděním. Tato představa žila v řeckém myšlení až do příchodu Demokritova, který jako první zavedl do řeckého myšlení pojem mrtvé materie. Z antických myslitelů, kteří se věnovali tématice přírody, můžeme zmínit například milécké myslitele, kteří hledali pralátku arché, z níž byl utvořen svět. Právě od nich pochází představa 4 základních živlů – oheň, voda, země, vzduch, které spojil v jednotnou teorii eklektik Empedokles z Akragantu. K oněm 4 byl v pythagorejské tradici přidán ještě 5. element – éter. Šlo o velmi jemnou část atmosféry, kde měly podle stoické tradice pobývat bohové. A krom učení o živlech bylo součástí antické tradice učení o daimonech, z nichž někteří byli spřízněni s určitým elementem, a jako například nymfy, sirény a nereovny, které obývaly sladkou a slanou vodu. Driády a faunové byly bytostmi lesa, zatímco vzduch ovládali bohové větru. Lze vidět, že svět z pohledu nejstarších řeckých mýtů byl oduševnělý a protchnutý inteligencí. Nicméně přesto, že antika dala světu ono podivuhodné slovo kosmos, které znamená současně svět, ale i šperk, v němž jednotlivé části přispívají ke kráse celku, a tato představa rezonuje v pythagorejském učení o harmonia a fanes, vzájemném souladu všeho ve vesmíru. Výčet antických učenců, kteří se nějakým způsobem věnovali přírodě, by vydal na mnohem širší esej než je tato, ale pro ilustrace lze zmínit Platónův dialog Timaios, úvod do platonské kosmogonie a teorie živlů ve spojitosti s geometrickými tělesy, země krychle, oheň jehlan, vzduch 8 stěn, voda 20 stěn. A jeho žáka Aristotela, prvního přírodovědce starověku, byť jeho vlastní úvahy o přírodě nebyly vždy přesné. Dále bychom měli zmínit Aristarcha ze Sámu, a který jako první správně uvažoval o heliocentrismu, který v 16. století inspiroval Koperníka.
Opomenout rozhodně nelze ani novoplatonika Plotína, který rozvinul platonskou kosmogonii myšlenkou světové duše. Ve středověku se otázka přírody dostala do pozadí. V jisté míře se jí věnovali alchymisté a další učenci z řad kléru, kteří věděli, že poznáním přírody mohou nahlédnout do božích plánů. Takovým případem byl třeba mnich a alchymista Roger Bacon. Nicméně křesťanský supranaturalismus, který směřoval veškeré naděje a tužby člověka na onen svět, nedával mnoho prostoru přírodovědným úvahám. Ke slovu přišlo téma oduševnělé přírody za renesance. Zejména v případě novoplatoniků v okruhu Marsilia Ficina, který působil ve službách bankéřského florenského rodu de Medici. A v jejich službách překládal jak díla Platónova, tak i Corpus Hermeticum, slavnou magickou příručku všech hermetiků. Právě Corpus Hermeticum je známé kvůli pasáži zvané Tabula Smaragdina, smaragdová deska, a ve které narážíme na zásadní myšlenku o jednotě mikro- a makrokosmu, a tedy člověka a světa, a jedno se odráží ve druhém a naopak. Z tohoto bodu hodnotil člověka i významný renesanční lékař, alchymista, filozof a mák Theophrastus Bombastus von Hohenheim, zkráceně známý pod svou přezdívkou Paracelsus. Ten ve svém díle Elementární bytosti přichází s teorií živlových duchů, kteří jako novoplatonští daimoni obývají jednotlivé živly a spravují je. Ve své podstatě jde o filozofický způsob, jak spojit pohanství s křesťanstvím. Jednotliví přírodní duchové jsou bytostmi z lidových příběhů jako král Oberon, Titánie, Venuše, etc. Jsou nadáni vlastní mocí nad svým živlem, ale nejsou nesmrtelní, nýbrž existují jen po dobu jim určenou. Ačkoliv jsou nadáni zázračnou mocí, kterou mák může využít, pokud si elementály podmaní magickými rituály, avšak jim schází nesmrtelná duše, která je výsostným majetkem člověka. I přesto tu máme jasnou strukturu světa, oduševnělého dalšími bytostmi, které představují různé formy přírodní inteligence. Tato představa zůstala součástí hermetických praktik, které slouží k vyvolání živých bytostí do služeb mága. Opustíme-li však magickou sféru, zůstává zde otázka řešení vztahu mezi přírodou a člověkem. Otázka, kdy se člověk definitivně oddělil od přírody, která se pro něj stala jen souhrnem objektu. K tomu došlo v paradigmatu Descartovy filozofie, která přišla se subjekt-objektovou figurou. A od Descartes se svět stal pouhou množinou jsoucem a z jejichž účastenství je člověk vyloučen. A tímto krokem příroda ztrácí své kouzlo, svou duši a stává se jen zdrojem nerostného bohatství, které člověk bez výčitek využívá k prospěchu svému. Tento jev popsal německý filozof Martin Heidegger v přednášce Das Ding věc. V této přednášce Heidegger probírá problematiku, proč se příroda stala pouhou množinou objektů. Heidegger nabízí jako řešení návrat k básnictví, které má schopnost znovu stvořit svět a v jeho mýtické, poetické, prvopočáteční čistotě. Nejde o romantický, prvoplánový návrat k archaickým strukturám myšlení, ale o znovu obnovení prostoru pro setkání s celkem světa, s bytím, které je pozadím pro vyvstávání všech soucem. Z myslitelů, kteří se pokoušeli o znovu obnovení vztahu člověka a přírody, lze zmínit vitalistický proud filozofie, a která se vrací k iracionálním aspektům myšlení, jako jsou pudy a instinkt. Mezi vitalisty je řazen například Henry Bergson, francouzsky píšící filozof židovského původu. Bergson, jako lékař z povolání, usiloval o prozkoumání lidské tělesnosti i z filozofického hlediska. Nicméně zde zůstala nedořešena otázka, jaký má lidská existence smysl z hlediska přírody. Na tomto poli se střetávaly dvě stanoviska. Tradiční kreacionalismus křesťanství, který vychází z biblické knihy Genesis a proti kterému vystoupila Darwinova teorie o původu druhů. Obě teorie, náboženská a vědecká, se dostávaly do ostrého kontrastu, který hraničil až s válkou o podstatu světa. O smíření obou světonázorů se pokusil Pierre Teilhard de Chardin, autor díla Místo člověka v přírodě, a kde autor přišel s originálním názorem o důvodu lidské existence. De Chardin byl pevně věřícím katolíkem, takže člověka vnímá jako vrcholné dílo božího stvoření, ale současně mu přikládá odpovědnost za zachování přírody a její krásy.
Důvod, proč člověk figuruje jako centrální bod evoluce, Deschardin odpovídá řešením krize entropie, čili narůstajícího chaosu ve vesmíru. Ten se akumuluje v důsledku přeměny energie z jiných stavů do tepelné, z čehož už pro energii není návratu. Energie nezaniká, neboť to by odpovídalo Carnapovu zákonu o jejím zachování, ale z tepelné formy se již energie nemůže změnit v žádnou jinou. Naštěstí vesmír vždy hledá unikovou cestu, kterou je v tomto bodě vznik živých tvorů a které dokáží tvořit kolonie živých struktur. Formy života tvoří vlastní struktury, které entropii pohlcují. Lidská společnost však dokáže vytvářet struktury vyššího řádu, a to ve sféře ducha. Myšlení se dokáže formovat do struktur daleko sofistikovanějších, než je tomu u nižších forem života. James Lovelock ve své knize Gaia vrací úder přichází s myšlenkou planety jako živé bytosti, jejíž jednotlivé struktury, geosféra, biosféra, atmosféra, a přirovnává k tkáním jednotlivého živého tvora. Podle Lovelocka celá planeta je jednou jedinou živou bytostí, která se v případě postupného ničení životního prostředí ze strany člověka bude bránit podobně, jako se brání jedinec vůči škodlivému viru. Zbývá zhodnotit celkový význam zmíněných teorií pro náš vztah k přírodě. Pokud vezmeme vážně, že příroda, respektive živé organismy v ní, tvoří vyšší strukturu nadanou samostatnou inteligencí nebo alespoň nějakou formou kolektivního vědomí, pokud vezmeme tuto teorii vážně, pak se nemůžeme vztahovat k přírodě, jako by šlo o neosobní, mrtvý, necitelný zdroj zásob, ze kterého můžeme brát pro osobní potřebu bez sebemenších výčitek. Proto se teorie Gaia stala jedním z oblíbených motivů ekologického hnutí. Současně nám to však dává naději, neboť nás to může znovu navrátit do luna na přírody, znovu obnovení vztahu mezi člověkem a jeho původem, přírodou. A tento text tady vypracoval Martin Slavík, který se v tom určitě už poznal. A já jsem se rozhodla, že vám ho celý přečtu, i když je rozhodně delší než na jednu stránku. A jelikož si myslím, že dává úžasný úvod historický a filozofický do tématu, různé náhledy na to, jak byla oduševnělost přírody vnímána, a především ta první část z té antiky může naťuknout i krásně některé zajímavé prvky z magické praxe, takže jsem se určitě chtěla o něj s vámi podělit. A teď se tedy pustíme do losování. Takže další dva kurzy nebo dvě školy ode mě získají za své texty tito dva účastníci soutěže. Tak, prvního z nich už mám, nebo první. A první z nich je sen. Tak, jeden kurz putuje k němu, jeden k Martinovi, a ten třetí si bude moci vybrat Tomáš. Tomášovi, nebo všem z vás určitě napíšu na e-mail, abyste věděli, který Tomáš to je. I když se soutěže zúčastnil jen jeden, tak si může myslet, že je vás víc. Takže Tomáš byl si jediný Tomáš, který se zúčastnil soutěže, proto jsem napsal tvoje jméno takto. Takže se vám ozvu na e-mail a budete si moci tedy vybrat ode mě jeden kurz. A nyní na závěr vám přečtu ještě onen další text, který už je trošičku kratší a opět je pojatý z úplně jiného soudku a jiného pohledu, a pro tento text získává ode mě a jeho autorka ode mě získává tuto tedy cenu, kterou jí pošlu, pokud si vyměníme adresy mezi sebou. Text tedy zní: Mé vyznání. Možná jsem procestovala celý vesmír, kdo ví, možná i celou galaxii, abych tě našla. Ve chvíli, kdy už jsem byla u tebe tak blízko, že jsem se tě mohla vědomě dotknout a slyšet tvůj šepot, neměla jsem ani tušení, že jsi to ty. Dlouho jsem hledala přítelkyni, ne ledajakou, ale pravdivou, plnou pochopení a takovou, které si budu vážit. Poprvé jsem tě cítila, když jsem byla malá holka, která pobíhala celé dny po lese a ve tvé náruči cítila bezpečí a něhu. Naše další vědomé setkání bylo méně příjemné a nahnala si mi hrůzu, jakou jsem do té doby ještě nikdy nepocítila. Svými emocemi se zaplavila, co se široko daleko dalo, a já najednou zpozornila. Nerozuměla jsem tomu a ukvapeně usoudila, že jsi krutá. V té chvíli mě ale ani na chvíli nenapadlo, že to mohou být pouze potoky tvých vyplakaných slz.
S přibývajícím věkem i zkušenostmi jsem se s tebou setkávala častěji, ale nikdy jsem nenavázala vážnější vztah a mám-li být upřímná, mrzí mě to. Mé postupné seznamování a hledání důvěry k tobě chvíli trvalo, ale našla jsem v tobě přetrvávající zalíbení i přítelkyni, které si velmi cením. Miluji tvoji hlubokou moudrost i smysluplnost. Líbí se mi, jakým způsobem pracuješ, jak jsi spravedlivá a rozdáváš vše, co se ti urodí bez ohledu na to, zda si to vůbec zasloužíme. Obdivuji tvoji trpělivost a začínám chápat tvé chvění i otřesy. Tentokrát už s větším porozuměním. Jsi krásná, když se probouzíš a jsi zalitá vycházejícím sluncem. Mystická během podzimních dnů, zahalená do závojů mlhy. S odrazem měsíce na hladině emocí působíš romanticky poetická. Ráda se od tebe učím během celého roku. Když jsi zrovna rozverná a dáváš možnost příchodu novému životu, když jsi rozpálená a vášnivá za teplých nocí, když odhazuješ a zpracováváš to, co už nepotřebuješ, a i když spíš pod bílou peřinou a nabíráš energii na svoji další cestu. V těžkých chvílích jsi mi útěchou i pohlazením, oázou klidu a někdy i odrazem mých rozbouřených emocí. Jsi mojí inspirací i učitelkou, společnicí na dlouhé cestě životem. Děkuji ti, má drahá. To u tebe vše začíná i končí. Tak toto úžasné, nádherné vyznání mi poslala Joana a já jí za to posílám tento dárek. A chtěla bych ještě jednou poděkovat všem těm, kteří vyhráli ceny, i všem těm, kteří nevyhráli, že se účastnili mé soutěže. Opět zase uděláme další soutěž při příští tisícovce, nebo možná bude někdy nějaká další příležitost. A budu se těšit příště. Pokud se vám video líbilo, tak mu dejte like, odběr a stiskněte zvoneček, abyste ode mě měli všechny novinky z první ruky. Sledujte také můj Instagram, Facebook a blog Witchcraft Studies. Všechny odkazy najdete dole pod videem. Moji tvorbu můžete podpořit vstupem do některého z mých kurzů nebo jednoduše přes PayPal.